A pánové, s pětiminutovým zpožděním, čili prakticky zanedbatelným, si vás tu dovoluji přivítat na naší další akci. My jsme se pro tento den rozhodli proti těm tradičním tématům, kdy se většinou zabýváme přítomností s nějakým přesahem do budoucnosti, ať už té rovině bezpečnostní nebo ekonomické, tak nyní děláme jakousi krok stranou nebo doslova řečeno trošku krok dozadu ve smyslu, že jsme požádali naše dva dnešní hosty, aby jako historikové se podívali trošku do minulosti. Hodně tu mluvíme o problému mezinárodního terorismu a způsobu, jakým si s tím dnešní západní svět snaží nebo také nesnaží vypořádat. Ale ten vlastní fenomén i v oblasti Blízkého středního východu nevznikl jen tak najednou z ničeho a v posledních letech. Je to samozřejmě záležitost nebo problém dlouhodobější, spojený i s četnými teroristickými aktivitami různých skupin, včetně palestinské PLO a dalších. A protože v rámci partnerské instituce v interdisciplinárním centru Herzlia je Ely Karmon jako historik, který se trvale zabývá i pátráním v archivech, do jaké míry a jak hluboko se země střední a východní Evropy ještě v dobách komunismu namáčely nebo nenamáčely do podpory těchto aktivit, tak jsme se rozhodli už před nějakým časem ho pozvat, aby nám tu k tomuto tématu řekl něco i z toho historického hlediska. No a tam samozřejmě pak nebylo daleko k tomu, abychom pozvali jako spolu besedujícího Pavla Žáčka, který se trvale tímto problémem zabývá v českých archivech a v české moderní historii. Takže se tu dneska možná dovíme třeba něco o legendárním Carlosovi a stopách, které tady zanechal u nás doma. Čili toť tématem dnešního večera, který bude vás s tím provázet Tomáš Pojar celou dobu. A jinak mi nezbývá, než ještě upozornit na dvě akce, které jsou už kompletně připraveny příště. 3. listopadu vás všechny zveme na odpoledne, které zase počínaje pátou, nebo myslím tentokrát to bude v 17:30, budeme věnovat komplexu problematiky migrace a bezpečnosti. Je to náš podíl v rámci, bych řekl, dvoudenní větší akce, která se bude v Praze konat jako Home Affairs Summit, nebo taková vrcholná konference, která bude probírat témata vnitřní bezpečnosti a hlavním organizátorem jsou evropské hodnoty a my vlastně v rámci toho si tady bereme na starosti jeden diskuzní panel, na kterém uvítáme kromě bývalého bavorského významného politika Becksteina také několik odborníků z oblasti Blízkého středního východu, ať už Izraele, anebo muže, který se tím zabývá v Německu s arabskými kořeny. Čili toť akce, která je naplánována na 3. listopadu v 17:30 a pak další akce, nikoliv asi překvapivě, bude věnována americkým volbám. Ta bude kompletně v češtině, tam žádnou angličtinu ta nebudeme. Slíbili účast žlutý pes Ondřej Hejma, slíbil účast Erik Best, slíbil účast Jefim Fischstein, slíbil účast
Roman Joch, takže já myslím, že budeme mít všechny myslitelné polohy a budeme připraveni posoudit vítězství jakéhokoliv ze dvou kandidátů. Takže 9. listopadu ve středu, vlastně ten první den, kdy budou ráno známy volební výsledky, tak CEVRO a Pražské centrum transatlantických vztahů vás zvou na hodnotící debatu těchto voleb již to samé odpoledne zase v 5 hodin. Pak ještě chystáme úplně jaksi výhledově na 1. prosince, ale tam to ještě dáváme dohromady diskuzi o budoucnosti vlastně konzervativismu v Evropě, ale to ještě několik týdnů, takže tam je dost času na to vás pak informovat o detailech. Čili ještě jednou chci poděkovat smíšené česko-izraelské komoře za podporu dnešního večera. Chci také poděkovat Občanskému institutu, který se na tom podílel, a ještě jednou vám přeji hezké odpoledne, pozdní nebo podvečer, a předávám slovo Tomáši Pojarovi. Díky. Tak, dobrý den. Děkuji, já těch pár úvodních slov spíše technického rázu pronesu odsud, abych to neprodlužoval. Pravidla jsou taková, že každý z řečníků bude mít maximálně 30 minut, to já tady budu stopovat, abych jim řekl, že už se jich čas nachýlil, a pak bude samozřejmě možnost na případnou debatu, dotazy podle toho, co vás bude zajímat, nebo na reakce jednoho na druhého. Pavel Žáček strávil na institutu v Izraeli, institutu, který reprezentuje Eli, měsíc teď v červnu. Tam se zrodila také ta myšlenka toho, že by mohli zde pánové udělat společnou akci. It's my pleasure to introduce Ely Karmon. Ely Karmon is not new here. He has already been at the CEVRO Institute since we have started cooperation with the Counter-Terrorism Institute at IDC in Herzliya. I will not go into his biography. You have received that and you can see that on the web. The only thing I can say that he was also my teacher, and I passed the exam with him. So, Ely, the floor is yours. Please. Good afternoon, ladies and gentlemen. It's a pleasure to be the second time at the CEVRO Institute, and I'm also glad that the cooperation, academic cooperation between our university, more specifically my institute, the International Institute for Counterterrorism, and CEVRO, is only developing, and I think this is favorable for the two partners, and I think even in the context of the larger cooperation between Europe and Israel on issues which are very important these days for the security and the well-being of our people. Now, the subject of my presentation is the support of communist regimes for terrorist organizations in the Middle East. And one could ask, why go back to history and interest ourselves with such a subject, with many people already forgot about it? By the way, at the time there was a big confusion and also a difference of views if indeed these communist countries supported the terrorism of the Palestinians and the Arabs, and also of some European leftist radical groups. But I think as a historian in international relations and also in the issue of international terrorism, you cannot understand what happens today if you don't see what you don't understand, or you don't know what happened in the past. And I can tell you that in our case, I'm sometimes surprised that our people from the establishment, the defense establishment, intelligence establishment, and I don't speak about the political establishment, they simply do not know many important facts of the history of the conflict with the Palestinians and in the region. And if we look today what happened in the region and even in Europe, the Russians are today supporting the Ukrainians with mercenaries,
Chechen mercenaries. They are Celtic mercenaries in Syria. Not only their troops, the battalions of special forces and the air force, but also mercenary, Russian and Ukrainian mercenaries, and even Chechens, although they are fighting other Chechens, which are the radical jihadist Chechens in Syria. You have Iran. Iran sends today legions of Shia battalions in Syria, but also today in Iraq. They are from Afghanistan. They are from Iraq. They are Hezbollah. So we see that this issue of state support to terrorist organizations, which sometimes are not only terrorists, they can be insurgents, they can be national liberation movements, but clearly this has a strategic effect on the activity of these organizations and movements. So I'll try to, very shortly, because there is a lot of material about it, to try to give a historic explanation why the Soviet Union and its allies supported these terrorist organizations. Clearly, the Soviet Union saw itself, together with communist allies, as a kind of revolutionary force, which has to fight for the success of a revolution, a socialist and communist revolution, all over the world. So it's legitimate to give support to all the nationalist, anti-colonialist, anti-imperialist groups and organizations, even if they are not communist, even they are not socialist, but they practically want to destabilize their capitalist or, if not, Western enemies on the one hand, and hoping also that in the end they will succeed to coop them in the communist camp. And one of the first examples is exactly the Cuban example. Cuba was a independent movement which succeeded very quickly, relatively, to take control of Cuba by the way, with support of some Jewish capitalists. And after 1 or 2 years, it became an ally of Soviet Union, and then it became a communist regime. And what happened? Cuba became one of the avant-garde, if you want, of the communist bloc in the spread of the insurgencies. They organized the organization of African, America, Latin America, and Asian nations and movements in order to spread. You see here what says Che Guevara, the man which was had to implement the strategy of Cuba, but actually of all the Soviet camp. We must produce more 2-3 Vietnams in order to continue the revolution, the world revolution. They did not succeed in that, by the way. Even in South America, Che Guevara went to Bolivia and was assassinated there. But still, this produced some kind of impact and development of international terrorism. And one of the main things that they organized was this tri-continental, AAA, Asia, Africa, Latin, America Latina, and try to subvert these regimes. How they did it? By the way, in this camp, there was a competition between Russia and China. Because already at that time, the Chinese of Mao Zedong, the China of Mao Zedong, did not see Soviet Union with the same eyes. They even had in 56, 57 even a war on the borders. But the Russians prevailed because the Russians had a huge influence on Cuba. And if you look how they did it, in this 1966 very important conference, where dozens of nationalist and anti-imperialist, anti-colonialist movements participated, they published a book which is called The Mini Manual of the Urban Guerrilla, written by this guy, you see on the Carlos Marighella on the right. He was a Brazilian, which wrote a manual which was actually an imitation of the anarchist manual of the 19th century of Sergei Nechayev. But he wrote about urban guerrilla. He thought that the modern war has to be waged against the center of power in the bigger cities. They thought that this would succeed, but actually it never succeeded in the West, and not in, even in Latin America. What they succeeded, some rural
insurgencies or rebellions, like in Colombia, where from 50 years until today, FARC succeeds to survive. But in most of other countries in Latin America did not succeed. On the contrary, they produced a dictatorial military. So this book became a manual for terrorists, not for insurgents and not for liberation movements, including to most of the groups that were active in Europe at that time, the RAF, Rote Armee Fraktion in Germany, the Red Brigades in Italy, Action Directe in France, and so on. So it was translated, by the way, you paid by the Cubans and the Soviets in 33 languages and disseminated all over the world. But this was not the main, chapter in the support of international terrorism. The main chapter was the support to the Palestinian terrorist organizations. The Palestinians, I won't enter here, by the way, there is an issue of political correctness. The Palestinians are the oppressed people. They went to fight because they were occupied by Israel. But actually the pioneers of global, what we today call global terrorism, at the time it was called transnational terrorism. This was the term, academic term. They went from Bangkok to New York and from Paris and Amsterdam to South America to stage terrorist acts, which actually influenced all the international community and became an example of methods and tactics to be used by other terrorists until today. And I'll give you, first of all, some examples to understand what this means. For instance, 9/11, you know, civil planes were hijacked and destroyed in New York and in the Pentagon. In 1970, the Palestinians, the second time, by the way, they hijacked four planes. They destroyed them at that time on the ground. And there was a British, an American, and a Swiss, and also tried with an Israeli plane, but did not succeed. This lady succeeded in the first attempt in 1968. The first hijacking for political goals was a Palestinian hijacking in 1968, and this lady was responsible for it. 2 years later, they tried to do it, and they were stopped by our security officers. And at the same time, they prepared suicide bombings with planes. What we see in 2001 was already here in 1970. What happened is that the pilot that was drilling this suicide attempt, he had an accident and died. And then the Popular Front for the Liberation of Palestine decided no more such kind of attempts. You see here the attempts or the killing of 11 Israeli sportsmen in Munich in 1970. A huge terrorist attack which influenced practically all the international arena, and it was a failure of the German security and political establishment that did not stop this kind of activity. Now, because of this success, we pay every Olympic Games $2 to $4 billion. Before the Olympics began, every Olympics in Athens, in Beijing, in Rio de Janeiro, they pay $3-4 billion only for security because of this attack and what it produced. You have Carlos. The famous Carlos, which became a mercenary practically. In the beginning, he worked for the Palestinians, and then he worked for the Libyans, and defeated the Iraqis. And he was a revolutionary. He was seen as a superman. Very interestingly, he learned at the Paris Patrice Lumumba University in Moscow. Somehow, he is not considered to be a KGB agent. Personally, I don't believe that he was not recruited by the Soviets and used by the Soviets. But say, okay, he was in the ranks of the Arab countries and Palestinian organizations. Today he is in jail for most of his, some of his activities, especially against France. He's in Paris. And he writes a book. He wrote a book in the prison called Revolutionary Islam. He converted to Islam after being a Marxist Palestinian, okay, and now he is a revolutionary member of Al-Qaeda. He thinks that the international socialist revolution
has a success only if they will become jihadists in the ranks of Al-Qaeda. It was before, it was written before ISIS, okay? So you see how this kind of connection in the past and today with the Islamist movements. And we hear about Carlos here in the Middle East. Here's one of the last attacks by the Al-Qaeda organization in 1985, the same time, the same day, in the Vienna airport and in the Fiumicino airport. Again, hundreds of people were killed, including Arab leaders. But he was a mercenary of Iraq, and then of Syria, and then of Libya, and then independent mercenary. Now, they use this kind of... They used a lot of new tactics that today are the tactics of all Islamist, nationalists, or other organizations. The Tamil Tigers in Sri Lanka became specialists in suicide bombings, much more effective than the Palestinians. But they learned it from the Hezbollah and from the Palestinians. The same, by the way, the PKK, Turkish PKK. The Palestinians developed in the 70s and 80s dozens of training camps, first in Jordan, but Jordan closed them in 70, and then in Lebanon. What you had in Afghanistan under Taliban, what you have today in Syria and Iraq, is the Palestinians began them in 1975, and they trained Montoneros from Argentina, Irish free fighters of IRA, ETA, Armenians, Turks. Hundreds, thousands of people were trained and came back to their countries to be terrorists. Liquid bombs, you know, today you go at the airport and you are afraid because the security authorities are afraid that we'll use terrorist liquid bombs. In 1971, we had already Chianti bottle wines, half Chianti, half nitroglycerin. So who invented all these tactics? Nothing new under the sun, besides the massacres that today they are doing. So this is the background, and to understand what was the importance of this terrorism and why some countries supported them, and why this kind of terrorism indeed became global and successful. There are three reasons, main reasons. Not only the will and the wish and the motivation of the Palestinians. This existed, okay? But what gave this trend of international terrorism compared to local or even regional terrorism was, first of all, the support of Arab countries. All the radical countries, Syria, Iraq, Algeria, Libya, Yemen, supported, gave safe haven, financing, weapons, training camps to the Palestinians. And they threatened the European countries if they arrested these people. Until 83, 84, there was no arrest of Palestinians, even after killing their own citizens. They were liberated after 2-3 weeks. By the way, the lady that you saw, he was brought to London by our security men, liberated after 3 weeks because a British plane was hijacked. And the same with the three survivors terrorists in the Munich attack, liberated 3 weeks after that because the Lufthansa plane was. This was the main reason that they received this support for the interest of these countries. They, by the way, had their own surrogate organizations, not only Palestinians, but the Palestinians were the main proxies, the main tools. The second, as I said, the fact that the Western community did not react as it should, did not challenge, simply did not challenge, especially you remember the oil embargo and the threat and the pressure of not only of the radical countries like Libya or Iraq, but also of Saudi Arabia and the Gulf countries. They said, if you continue to arrest these people, we won't sell you oil. And the third reason was indeed the fact that the Soviet Union and its allies all over Eastern Europe were ready to support them, to give them not only political, but especially to give them safe haven, to give them training in weapons, and sometimes also weapons, and they knew very often when these kind of attacks were organized, and they did not announce the Western countries what will happen.
So I would like to speak now exactly about this phenomenon of the support by the communist countries. First of all, we must speak about Soviet Union. Because clearly Soviet Union was the leader of this camp. And most of the intelligence security services in these countries were actually tools, were under the supervision and under the influence of the KGB, and even politically, so they couldn't refuse to be tools in this kind of spread of terrorism. In 1981, the CIA, for the first time, under President Reagan, by the way, the first one which considered the international terrorism as a strategic threat to the United States, and he thought that indeed Moscow is responsible for everything. It is not true, because they were not responsible for everything. But still, they supported the Arab countries, which supported directly the terrorism, and they have their own part in this kind of support. So in 1981, the first time the CIA writes a report, it's called Special Estimate, in which it says that Moscow was deeply engaged in supporting revolutionary violence globally as a basic tenet of Soviet policy. According to this report, most of the support is indirect. Okay, it's not exactly they organize the attacks, but they give support indirect. Still, there were some members, important members of the American intelligence community, including directors of two or three services, that said that although evidence of terrorist training at sites in Eastern Europe is not as well documented as reporting of the sites in the Middle East, it should not be evaluated as largely unconfirmed. And I told you that there was even a kind of a dispute inside the academic community of criminologists, okay? In what measure the Soviet Union is involved? And there were a school, including, by the way, an Israeli researcher, important professor at our university until lately, Professor Galia Golan. They said this is only from time to time, and it is not strategic support. There was another group, especially a lady called Claire Sterling. This lady published in 1983 a book called The Terrorist Network. Yes, a network is, I think, the first time that it is using what today everybody speaks about, network. Now, the head of the CIA, William Casey at that time, and the head of the State Department, Alexander Haig, General Alexander Haig, they read the book and said, we think that this is a very important book, we have to disseminate it. Now, the heads of the intelligence department and operations in CIA told Mr. Casey, look, we gave them this information. It is not true. If you look today in the archives that we see already, not only here, but in Bulgaria, in Germany, in the Soviet Union or in Russia itself, there was support. And Claire Sterling, although she did not have access to these archives, she intuitively and in a good analysis, I think she discovered the real truth. And we have, for instance, information that the Soviet Union had the head of the operations of the Popular Front for the Liberation of Palestine, George Habash, and the head of the operations, Wadia Haddad, which were responsible for dozens of hijacking of planes, of terrorist attacks in Paris, in Amsterdam, in Vienna. They were actually kind of agents of the Soviet Union. And we know it from the archives. They did not act because they were agents of the Soviet Union, because they thought that they are serving the Palestinian interests. But they coordinated. And for instance, at least in three cases in that period, we know the Popular Front for the Liberation of Palestine received anti-aerial missiles, which could have destroyed Israeli and Western planes. For instance, it was two such missiles were found in Rome in September 1973, in Rome. In 1979, another missile
was found in a small town in Italy called Ortona. In 1975, two missiles were found in Kenya, Nairobi, which were designed to destroy an NLL plane. From where arrived these missiles? They were given to Syria and to Libya, which passed them to the Palestinians for these specific operations. And the Russians knew about it. Now, today, if you look today, one of the main threats that the intelligence community and defense community and security community is considering the threat of IPEDs, special light missiles that every one person can fire it. But this began already in the 70s with the Russian and Soviet support. Two countries which were very active in this support under orders of the Soviet Union were East Germany, first of all, and Czechoslovakia, by the way, because they were seen as Soviet partners in support of insurgency and separatist movements. By the way, in 1986, a new estimate of the CIA was published, and the title is Little Change Expected in Soviet Role. But 1986 is already the period of the glasnost of Gorbachev. Things began to change, but the CIA did not register exactly what happens in the Soviet Union. But clearly, in 1986, there is a change because the Russians are less and less willing to support this kind of activities. By the way, the Russians were very afraid of the hijacking of the planes in the 70s. When there was in 1970, after the first hijackings, a vote in the international organizations of the pilots international, to stop any flight to Arab countries, the Russians voted for it. Why? Why? Because all of a sudden, the same year, a group of Jewish refuseniks which wanted to come to Israel planned to hijack a Russian plane to come to Israel. In the same years, some Polish pilots hijacked their military planes and came to Western Europe. Russians understood, or Soviets understood, that this is a sword with double edge. Okay, they are also could be target in this case, and there is not much what can be done. So they were very worried about this one. So as I said, various countries were involved, besides Germany and Czechoslovakia. For instance, Poland was less involved, but Poland came late to this kind of support, but they supported one of the most dangerous, cruel, and mercenary group, the Abu Nidal group. Abu Nidal opened the one that you saw that organized the 85 attacks in Vienna and Rome. Abu Nidal personally came to Poland with his family. He was treated in the hospitals. He formed a commercial company which was used to sell Polish weapons. And he worked in Poland under the sponsorship of three generals, including one which was the head of the Polish military intelligence. In Bulgaria, also in Hungary, they gave safe haven to Carlos. You see it perhaps in Pavel's presentation. They came to Czechoslovakia, they came to Bulgaria, to Hungary 8, 10, 15 times. They knew that this was in preparation for attacks in Western Europe. For instance, they knew that in 1986, they went 5 days before, they attacked a discotheque in Berlin called La Belle. This attack in La Belle discotheque provoked almost a war because Reagan bombed Libya twice and wanted to kill Gaddafi because of this bombing. And they did not announce the Western countries about it. The same about their money. And the fact, for instance, Abu Nidal left in Vienna until lately there was a trial. I was invited to testify. $8 million after he died, by the way, and his wife received this money. The other reason that they were ready to support these groups, and this is very interesting, although these regimes were very, very tough, okay, with their population, with their enemies,
but still they were afraid of the terrorists. One of the reasons, and especially in the last years, appears they did not want retaliation of Arab and Palestinian terrorists against their own interest. So they gave them free hand, okay, if you don't attack us on our territory and our interest abroad, okay, you can be here quite free. We don't bother you, but we are using intelligence to monitor you. This they did. Sometimes they help, sometimes they only try to be sure that they are not acting against their own interest. And again, these regimes, which should not be ready to blackmail, okay? But they were afraid. As I said, after the 87, 89, 88, with the Gorbachev era, this support diminished. There were some occasions in which, for instance, the Bulgarians arrested people from the Red Brigades, German Red Brigades, and gave them to the West Germany. And clearly, after the fall of the Soviet Empire, this kind of cooperation of the support disappeared. So thank you very much for your attention until now. A já dám rovnou slovo Pavlovi Žáčkovi, který prošel české archivy nebo část českých archivů se speciálním zaměřením právě na spolupráci východoevropských zpravodajských tajných služeb a se zaměřením na terorismus a na speciálně konkrétní případy několika konkrétních jedinců, jejichž jména tady již v tom příspěvku Elyho Karmona zazněla. Tak já děkuji za slovo a mám teda připravený samozřejmě přednášku, která může trvat hodinu, už hodinu a půl, ale díky tomu, že Tomáš je moderátor akurátní, tak to všechno zkrátím a můžu dát určitý příslib. Je to také součást našeho projektu s Elim, že příští rok vyjde nějaká publikace, předpokládám, že to bude i na půdě CEVRA, takže tam se určitě dovíte větší podrobnosti. Já jsem strašně rád, že jsme v té otevřenosti archivů, víte, jak je to u nás citlivé téma, jak dlouho roku od revoluce vlastně to trvá, jsme došli i k tomu, že můžeme zaplňovat bílé místo, možná temné místo, tu velkou stopu, to znamená roli komunistického Československa v mezinárodním terorismu, obrovském fenoménu, který pochopitelně stejně jako řadu dalších oblastí komunistický blok zajímal, tím spíše zajímal ty pověřené orgány, to je zejména státní bezpečnost nebo zpravodajsko-státní bezpečnostní orgány komunistického bloku. Já vám tady mohu citovat to, jakým způsobem zatím se Československo v této oblasti dostalo do odborné zahraniční literatury. Například, přesně jsem vybral v té prezentaci Carlose již zmíněného Liče Ramireze Sancheze, tak zde zatím jsme jako československý nebo český otisk uvedeni například v publikaci Šakal, kde je uvedeno, že byl vyzbrojen českou vysokorychlostní automatickou pistolí M52, Paříž 74. Posledně ČZ vzor 52, že se s tou pistolí lásky plně mazlil, než teda střílil na ty dva agenty DST. Zápasem zastrčená česká automatická pistole, stránka 92. Stránka 98, obdivné vyjádření k českým samopalům Škorpium, které střílely podle něj lépe než některé pistole. Půlkilová cihla tvárné oranžové plastické trhavny Semtex československé výroby. A tak dále, tak dále. A hlavní věc, která je asi známá a myslím si, že je prezentovaná veřejnosti domácí zahraniční, Československo Karlosovi a jeho společníkům povolilo využívat své výcvikové tábory. To si myslím, že je hlavní věc, kterou, jak jsem zjistil, není pravda a není potvrzeno. Ta podpora byla jinými, možná sofistikovanějšími, možná politicko-bezpečnostními kanály, ale nebylo to tím, že by zde byl nějaký výcvikový tábor, kde by Carlos a jeho členové jeho teroristické organizace bezprostředně cvičili. A ta situace československá
je odlišná od východně Německa, Německé demokratické republiky a východná od Maďarské lidové republiky. To je nutné říct, my jsme někde uprostřed, dojdu k tomu. A tak dále, a tak dále. První pramen, který vlastně byl dispozici díky tomu, že ještě než byly tyto materiály otevřeny, byly prověrkové komise z roku 1990, kde někteří příslušníci centrály státní bezpečnosti druhé zprávy vypovídali a v podstatě uváděli ty nové orgány nové moci v omyl, že v této oblasti nebyly provedeny žádné skartace. Já jsem teprve v souvislosti i s mým pobytem v Hersli vlastně dovodil, že to není úplně pravda, že je zachováno poměrně velké množství materiálu této zvláštní materii, možná říci mnohem profesionálnější v porovnání s ostatními problematikami státní bezpečnosti, která se mohla v úzovkách vytahovat na vnitřního nepřítele, chartisty, opozice a dalších problematik, když toto byla problematika, která byla na mnohem vyšší úrovni. Problematika, s kterou si vlastně nevěděli úplně rady ani sofistikovanější, větší, mohutnější, konce bych řekl, zpravodajské služby jaksi světového dosahu. A aby mohli, nechci říct si, úplně zastavit nebo potřít. Procházel jsem ty svazky, dneska jsme v originální situaci, možná, když to známe v tom bulharském, maďarském nebo německém, že máme otevřené archivy natolik, že můžeme jít do té operační úrovně, můžeme jít do těch svazků konkrétních osob nebo konkrétních subjektů a vlastně můžeme zjišťovat ten proces toho státní bezpečnostního a zpravodajského působení od té úrovně nejnižší, od zdroje informací, od agenta, od odposlechu, od sledování, až po tu analýzu. A bohužel, co nám chybí, na rozdíl od jiných polí ve Spojených státech nebo někde v odborné literatuře, kde spíše pracují s těmi výstupy pro ty vrcholové funkcionáře politické a bezpečnostní, tak my vlastně nám zase chybí to rozhodování. V těch spisech, které jsou k dispozici, mnohdy to končí u náčelníka správy, náměstka, výjimečně ministra vnitra, ale nevíme už třeba, jakým způsobem ministr vnitra to říkal generálním tajemníkovi, nebo tady je nutné ještě na tom poli něco udělat a zjistit, jestli v těch archivech po UKSČ, kterých je mimochodem mnohem méně než těch materiálů po státní bezpečnosti, tyto věci jsou. Narazil jsem ovšem i na to, že některé svazky byly úplně zlikvidované, zbyly z nich jenom desky, tady teda to je něco jiného, a dokonce se ti příslušníci, třeba ti řídící orgánové těch arabských agentů snažili ty osoby poměrně naivně vlastně zamaskovat nebo zlikvidovat jejich identitu tak, že vyškrabali jejich jména z těch desek, vnitřek skartovali, zničili a urvali i fotografie. U několika agentů tohoto typu dokonce se v informačním systému po nich zůstal záznam z prosince 89, že byly předány ty svazky KGB. Čili tady je vidět, že to ničení těch svazků bylo rozhodně, znamenalo něco jiného, než to, že by se chtěli ti příslušníci a většinou se jim to z té problematiky mezinárodního terorismu podařilo přelít do nové moci, protože poměrně dlouho sloužili vlastně ve federální kontrarozvědce, protože ty byly ti profesionály, která tu problematiku na rozdíl ostatních znali a vlastně přesto teda některé materiály byly zničeny. Tady už jsou zachovány písemnosti z těch svazků, které zničeny nebyly. Zde v této oblasti máte originální podobu některých těch agenturních hlášení, záznam o získání ke spolupráci, vidíte, díky tomu, že to byli zahraniční spolupracovníci, tak musel podepsat první náměstek ministra vnitra a tento agent Jirka je osoba, kdy se státní bezpečnosti podařil, kontrarozvědce státní bezpečnosti podařil průnik do organizace Amunidala a získávali informace i z prostředí libyjské tajné služby. Tady jsme u osoby, které bych chtěl těch pár minut věnovat. Tady právě na této problematice vidíme, že státní bezpečnost měla své limity.
přestože nejznámější útok hned od začátku byl veden v nedalekém Rakousku ve Vídni na zasedání ministrů OPEC v roce 1975, tak státní bezpečnost konstatuje, že se první informace o Karlosovi dozvěděla od bulharské tajné služby, od bulharské SB státní bezpečnosti, že míří do Československa. Takže to byl rok 77 a i v následujícím roce, když se několikrát pohyboval na území Československa v roce 78, tak na něj musela upozornit Stasi, čili východoněmecká státní bezpečnost. Bylo vidět, že používal Československo na přelomu 70. a 80. let jako oblast, a to je ta součást té podpory, kterou můžeme jednoznačně vymezit a jednoznačně specifikovat, kdy používal Československo jako týlový prostor, kde zde projednával spolupráci s představiteli dalších teroristických organizací. To je jedna rovina. A druhá rovina, využíval infrastruktury, kterou mu zejména irácký diplomatický aparát a zpravodajský, pochopitelně, syrský zpravodajský aparát a jemenský zpravodajský aparát a posledně libijský umožňovali. Čili oni vytvořili infrastrukturu, vytvořili systém, kdy sami se jeho kolegové chlubili, že byli schopni pašovat zbraně, munici v tunách, jaksi dokonce i přes železnou oponu. Československá státní bezpečnost evidentně měla úkol tuto situaci monitorovat. V podstatě jejím úkolem bylo ve spolupráci s pasovými orgány, ve spolupráci ten samotný aparát státní bezpečnosti byl poměrně složitý, ingerovalo do toho několik útvarů, což je zajímavé, a v podstatě měli včas informovat, aby bylo možno se rozhodnout. Primárním cílem pochopitelně bylo zabránit jakýmkoliv útokům na území Československa, respektive celého socialistického bloku. Z těch výpovědí příslušníků státní bezpečnosti z těch vyplývá, že se snažili selektovat mezi těmi jaksi teroristy, potenciálními teroristy, že mnohdy pozdě reagovali na to, že se dozvěděli, ať už z agenturního zdroje nebo z přátelné služby typu východní Němci, Bulhaři, zejména Maďaři, že ten člověk přijede. Carlos například s oblibou překračoval hranice samozřejmě východně Německa asi nejvíc, ale přilítal s Aeroflotem z Moskvy a od KGB nikdy žádné varování nepřišlo. Na rozdíl od Maďarů. Dokonce i ta nejznámější jeho, také v západní literatuře citovaná návštěva, kdy se naše orgány státní bezpečnosti, známý major Wallis, se snažili dostat z republiky a dostali ho z republiky, tak přiletěl z Moskvy a oni ho poslali zpátky do Moskvy. On byl mimochodem ozbrojen, přiletěl letadlem Aeroflotu a on i jeho manželka těhotná byla vyzbrojeni, i ten jeho vlastně tajemník, nebo jak to nazvat, asistent Weinrich, byl také ozbrojen. Čili tady byl velký problém, Eli ho už zmínil, jakási informační bariéra mezi centrálou KGB a mezi satelitními službami. Dlouhou dobu trvalo třeba Maďarům, než jaksi vytvořili situaci operativní, kdy se snažili dostat z Maďarska celou Karlosovou skupinu, protože se báli, co to udělá, a Sověti neporadili, jednali s Čechoslováky zejména, jednali s Němci, my jsme zaujímali jiné stanovisko, dojdu teda k tomu jaké, a sovětský poradce, sovětský aparát neřekl vůbec nic. Já se domnívám, že to byla věc taková, že tady ten nepoměr mezi těmi satelitními službami, byť mohly být sebeschopnější na určitých polích, a východní Němci evidentně byli jaksi na poli terorismu mnohem dále než Československo, mnohem hlouběji v tom problému, měli tam mnohem větší agenturu, mnohem větší poznatkový fond, oni vydávali informace skoro každý den o situaci terorismu ve světě, tak také nedostali žádnou odpověď. Nicméně, co měli schváleno, že mohou aktivně spolupracovat s těmi teroristickými skupinami, kde to evidentně Československá státní bezpečnost a maďarská neměli. A ten rozdíl, který by řekl, že je vyjádření určité politické pozice ve východním bloku, je takový, že Maďaři monitorovali Karlose
Budapešti a v okolí, kde si on vytvořil na poměrně dlouhou dobu svoji bázi, že zjišťovali, že on tam trénuje s propašovanými zbraněmi, propašovanou municí, prostě střílel za Budapešti někde v lese, zkoušel tam nové zbraně a tak dále. No a večer jaksi se svými nejbližšími vyrazil do kasína, kde se porval s příslušníky maďarské bezpečnosti. Takže tam narůstal ten problém a svým způsobem jeho vyhoštění nebo jeho jaksi vytlačení z Maďarska tomu zabraňovali právě východní Němci, nikoli Sověti, protože východněmecká politika byla taková, kterou prezentovali příslušníci zodpovědní za problematiku terorismu v rámci Štázy, byla taková, že oni preferují variantu penetrovat ten teroristický aparát a aktivně vyzbrojováním, získáváním agentů uvnitř těch teroristických skupin se podílet na výběru cílů a odklonování těchto cílů od východního bloku. Takže východním Němcům nevadilo, když se útočilo v západním Berlíně, nebo v západním Německu, nebo ve Francii a oni o tom předem věděli. Mohli tomu zabránit. Naopak doprovázeli ty teroristy vlastně na hranice, byli přitom, když oni stříleli, když dělali výcvik, oni jim poskytli vlastně výcvik. Takže to je ten rozdíl. Tohle to v Československu nebylo. My nemáme zatím žádný důkaz, nebo nenalazil jsem nic, co by ukazovalo, že by buď jsme nechali u nás někde za Prahou nebo za stávce u Brna střílet, kromě speciálních kurzů, které byly ovšem smluvně podvázané například se sjednocenou bezpečnostní službou OOP. Nicméně, že bychom tady nechali Karlose někde cvičit, nebo dokonce byli přitom naši orgánové státní bezpečnosti, jak si říkali, tak to jsem nikde nenašel. A to si myslím, že ten rozdíl. Ta bohatost toho našeho archivního fondu je v tom, že je zde řada informací právě od těch spřátelných bezpečnostních služeb. A kde je možné teda porovnat ty pozice. Například jakýsi politickou vizi Karlosovou tu zachytili Maďaři v velmi rozsáhlé informaci, kde se vlastně vyplašili, protože v roce 1980, kdy už rok monitorovali právě to vytváření té báze v Budapešti, tak najednou zjistili, že což jim vůbec nevadilo, že se tam připravují útoky na západní cíle, ale že se jim vlastně za zády, jestli se to tak dá říct, protože oni o tom věděli, domluvil se s rumunskou sekuritáte. Dokonce identifikovali ty příslušníky vysoké sekuritáte, kteří si ho najmuli na útoky teroristické proti představitelům rumunského exilu ve Švýcarsku, ve Francii, v dalších státech a zároveň zaplatili mu za útok proti svobodné Evropě. Původně ten útok měl být veden, který potom proběhl v únoru 1981, byl veden v Mnichově, měl být veden proti rumunské redakci, nicméně odnesla to nejvíc česká a slovenská redakce, kde byly dokonce těžce zranění s trvalými následky, když to tam prostě vybuchlo. Tak to už byla věc, kdy se vyplašili Maďaři tím spíše, že maďarská tajná služba odhalila další plány, jednakže Rumuni chtěli další útoky a byli schopni za to zaplatit, pozvali vlastně Karlose Ivanricha, toho jeho nejbližšího, tu nejbližší osobu a jeho manželku Kopovou pozvali do Bukurešti. Údajně se měli dokonce sejít pravděpodobně s Čaušeskem nebo z jeho nejbližších. V té fázi dokonce diskutoval Carlos se svými nejbližšími o možnosti útoku v Egyptě. Jeden z představitelů Karlosové skupiny, který byl zapůjčený od těch revolučních buněk z Německa, vlastně zkoumal situaci kolem prezidentského partnera Sadata v Káhiře a plánovali útok na Anvara Sadata a zároveň i na amerického velvyslance v Egyptě. Střetli se tam teda už názory jednak to, že Carlos za peníze byl schopen
jak se ukázalo po jeho pozdějším spojenectvím s Kadáfim a pak zase jaksi ze Syřany, že je schopen útočit na jakýkoliv cíl, pokud mi někdo zaplatí. Za tyto věci si třeba říkal milion nebo 2 miliony dolarů, to v těch materiálech je taky podchyceno. A na druhou stranu vyjádřil, věděl, že když se spojí s Rumuny, že to bude vadit Němcům, věděl všechny tyto niance, když půjde s Irákem, takže se zase postaví proti němu další. Latentní, bych řekl, spolupráci čekal od Jemenské lidově demokratické republiky, protože povětšinou cestoval pod falešnými jmény, což byl další problém, který vytvářel státní bezpečnosti. Oni si ho zablokovali v evidenci, aby nesměl vstoupit do Československa, on prostě přijel s diplomatickým pasem Jemenu a státní bezpečnost to zjistila dva dny poté, ještě díky tomu, že Maďaři informovali. Čili tak to byla ta situace složitá a prostě Maďaři věděli, že by to politicky neunesli. Čechoslováky si vzali jako spojence a snažili se radikální východní Němce ochotné radši participovat na těch konkrétních útokách, jak si paralyzovat. Svým způsobem to trvalo několik let, než došlo k té situaci, že Karlo se střetl i s východními Němci, i s příslušníky štázy a tak to skončilo, že i východní Němci souhlasili s tím, aby byl takticky, tak aby se to nedotklo zájmu východního bloku v Jemenu, v Iráku, v Sýrii, v Libii, ho dostat prostě z Maďarska. Je zachyceno dokonce i z agenturních pórů československé rozvědky, která evidentně měla několik málo velmi dobrých zdrojů v centrále OOP v Bejrutu. Tak bylo vidět, že vlastně on na ten východní blok nadává, že on si všímá a prezentuje změnu politiky východního bloku v polovině 80. let vůči sobě a vůči jeho teroristické skupině, nicméně stále ještě se neodvážil, respektive neodvážil se to v zásadě nikdy, na rozdíl od jiných teroristů, jako Abu Nida a dalších, že by identifikoval a označil některé cíle ve východním bloku. Pořád bral východní blok, středně východní Evropu, jako transferový prostor, jako místo, kde je možné zraněného spoluteroristu dovést do nemocnice, což se také tady stalo, to byla jedna z těch jeho prvních návštěv, kdy jedna německá teroristka byla při únosu letadla zraněna a léčila se tady v Praze na jedné z klinik a on ji doprovázel a tak dále. Čili to byla jaksi situace, kdy východní blok se pro něj relativně uzavřel. To, co je prezentováno v odborné literatuře k to asi to nejznámější, to znamená to jeho vypovězení nebo vytlačení z Československa nebo z Prahy v červnu 1986, tak to vypadá vzhledem k tomu ústnímu podání těch příslušníků, myslím, že to bylo někdy v polovině 90. let publikováno v časopise Týden a předat to i za tou západní literaturou, že byl nervózní Carlos, když oni za ním přišli do hotelu, vydávali se za představitele FMZV a vlastně měli za úkol ho dostat z republiky, bylo to tak vlastně jim heroizováno, ale on to bylo naopak. Vypadá to i z toho jejich vlastního záznamu, že ten pot stékal po čele těm dvěma příslušníkům, majoru Valisovi a majoru Petrovi, kteří měli tu smůlu, že ho měli anglicky a byli teda vysláni se s ním vypořádat. Zachytili ve dvou záznamech situaci v tom hotelu, situaci, jak se choval ten Weinrich, jak se chovala Karlosova těhotná manželka a přestože on se zalek té informace, že zde má být v Praze francouzské komando, tak a pak se teda zbalil a oni ho spolu dopravili do letiště a posadili do letadla. Bylo tam několik konfliktních situací, protože on si ověřoval telefonicky, jestli opravdu to letadlo, ten Aeroflot, jestli měl odletět dřív, jestli teda ho drželi, ta dáma po telefonu řekla, že to letadlo už odletělo a on pokládal za podvodníky ty dva neozbrojené příslušníky státní bezpečnosti. Nicméně ještě se mu podařil kontakt jaksi syrské ambasády, kde jako vždycky zřejmě měl nějaké zázemí a něco domluval. No a posléze byl vlastně ozbrojen se všitou výzbrojí všech tří osob, i to, co měli v kufrech, byl vlastně oddifrován do Moskvy. Čili tady jsou záhady stejně jako v některých dalších operativních případech, na kterých dělala státní bezpečnost nebo jiné satelitní služby z KGB. A já se domnívám, že ta problematika byla Sověty vnímána tak závažně,
že nechtěli těm satelitním službám nic dělovat. Že jim v podstatě nedali radu, jakým způsobem mají postupovat, a ty satelitní služby byly v takové situaci, že museli vymýšlet sami a museli hledat schodu. Dokonce se snažili, to v těch materiálech je obsaženo, vlastně udělat z toho politické téma, a vedení ministerstva vnitra to chtělo dát na úroveň generálních tajemníků, aby prostě generální tajemník KSČ se mohl bavit generálním tajemníkem prostě MSDS, případně to přenést až do Moskvy. Evidentně Sověti to nikdy nepřipustili a myslím si, že se báli dekonspirace, báli se, stejně jako se báli zástupci Československa a dalších východoevropských zemí, té veřejné kompromitace tou spoluprací, že vlastně tam nechali ty naše orgány vykoupat. Mimochodem, z Moskvy, kdy přiletěl Carlos při té poslední návštěvě, té popisované 10. června ve 23.40, přiletěli na zase falešné syrské pasy, které nebyly v československých evidencích, čili pasová služba OPK normálně na Ruzni je pustila, dala jim vízum, důvod uváděli návštěva zastupitelského úřadu Syrie, a teprve, čili to bylo 10. večer, ubytoval se v interkontinentálu, celého 11. o tom státní bezpečnost nevěděla, a teprve v odpoledních hodinách 12. června z Maďarska přišlo echo, že přiletěl a že přiletěl z Moskvy a že je tady. Čili vlastně on byl více než den absolutně bez kontroly, což je na úkor jaksi té státní bezpečnosti, tak jak ji známe proti vnitřnímu příteli. Bylo vidět, že když prostě neměli echo, že měli tu informaci, když to s nima nikdo nezdílel, tak nebyli schopni ani podchytit, že on se zde nachází. Byť už v roce 1979 rozeslali jeho fotografii na všechny oddělení pasové kontroly, na všechny hraniční přechody, včetně Ruzině. A teprve toho 12. tři hodiny trvalo zprávě sledování, která měla pod palcem i agenturu v hotelech, než zjistili, že teda je v tom hotelu, kde vlastně všichni se ubytovali vždycky, a mohli zahájit to opatření. Dokonce náměstek ministra vnitra generál Majo Kováč zajel za zástupcem diplomatickým OOP v Praze a žádal ho, aby ovlivnil Carlosa, aby odjel, který to odmítl, a právě těm dvěma příslušníkům na tom hotelu potom, když měl takový ten afekt, tak řval, že ten šéf zastoupení OOP je zrádce a že to s ním jako vyřídí. Takže to bylo jeho poslední extempore v souvislosti s Československu. Traduje se, a zatím to není možné ověřit, nevím, jestli to řešili naše zpravodajské služby po roce 89, že zde zanechal nějaká konta, ke kterým jsem vlastně po pádu komunistického režimu nemohl dostat, a že jsem posílal různé emisary, aby ty peníze byly vybrány. Tady uzavřel Carlose a ještě několik slov, aby to bylo uvedeno šířeji. Jak jsem již zmínil, tak není možné tu popis té interakce s teroristickými skupinami jak si zmínit bez souvislosti se sledováním průběžným těch zpravodajských orgánů Sýrie, Libie, Jemenu a Iráku. To se tak prolíná už s ohledem na to, že v roce 79 hrál prim v této oblasti Irák, který organizoval ty schůzky těch zástupců teroristických skupin tady v Praze. A v druhé polovině 80. let, to je známá akce Ataka, se to měli pod palcem Syřané, kdy zástupci, vysocí představitelé, ne úplně ty hlavy, ale takový ti druhý, třetí v řadě, zde projednávali možné cíle, možné přesuny například mezi Libií a Sýrií nebo společnou spolupráci, a určitý způsobem výběr cílů. Čili toto samozřejmě bylo velmi důležité pole, které státní bezpečnost zajímalo, a do konce svých dní, do konce roku 89 se snažilo odhalovat. To si myslím, že je a že může být, protože těch materiálů je poměrně velké množství, může být předmětem zkoumání, respektive musí být, a to i na jaksi na úrovni akademické. Tady je několik málo fotografií z jiného svazku jako ukázka, a tady je záznam, právě kopie toho záznamu
o vyslání Majora Velise a jeho kolegy do hotelu Intercontinental. Takže děkuji za pozornost a těšte se, příští rok to bude v písemné podobě. Děkuji. Tak, já taky děkuji za příspěvek a pojďme se dostat k otázkám, odpovědím k nějaké diskuzi. Eli chtěl komentovat, he wanted to comment Pavel's remark about the leadership and the links with the leadership and operatives or the, let's say, the security, the agents. Yeah, this is an important issue, how much the leaders of the communist parties were involved in this strategy. And even in more detail, and we know at least in two cases, the Soviet case and the GDR, the West East Germany. It is known from archives and testimonies that Secretary General Brezhnev, Yuri Andropov, which became head of the KGB in 67, but he was head of the KGB until 82, when he became also a member of the Politburo, and then he became, by the way, also Secretary General, and even Gromyko, the Minister of Foreign Affairs, were reported about this activity. What is very interesting about Andropov, as a head of the KGB, he had to do much of the dirty work in support of these organizations, because the policy was decided by the International Department of the Central Committee, not by him. But he, little by little, became a very big supporter of this kind of activities, because he thought that this would advance, on the one hand, the revolution, world revolution. On the other hand, he probably was very interested to take control of the party machinery by using this kind of support. West Germany, we have also some documents which clearly show how much the leadership was involved. For instance, in 1979, there is a document, a report, that one of the operational leaders, General Werner Irmler, he sent to Minister of Interior Milke, which was responsible for all the intelligence activity in Germany. And this sensitive document was sent only to seven people in the leadership, and they asked to return it after reading, not to be left in the hands of the leadership. And what they said, according to inside information, partly politically indeterminable forces of the Palestine National Liberation Movement, in alliance with anarcho-terrorist groups from Western countries, are increasingly undertaking efforts to use the territory of the GDR as a logistical base and starting point for the execution of terrorist acts in Western Europe. The generous solidarity of the GDR with the national liberation movements of the Arab people is seen as favorable for the planning and preparation of operations by these forces. And in another part of this report, referring to Carlos, the famous Carlos, they say, establishment of logistic bases in the capital of the GDR with involvement of GDR citizens, arrangement of conspiratorial gatherings and meetings between citizens of various Arab states, acceleration of travel activities of liaisons of the Carlos group into the Federal German Republic and other Western European countries, as well as to West Berlin, efforts for the acquisition of weapons, explosives, funds, and information, agreements for an expansion of a conspirative revolutionary department, inspiring violent acts of the armed struggle, as well as single actions, terrorist attacks, and so on, against the imperialistic policy of the United States, the Zionists, and the clique around Sadat. Activating contacts to anarcho-terrorist forces in the West Germany, intentions to create operational centers in the Syrian Arab Republic via the capital of Berlin, West Berlin, East Berlin, with involvement of the embassy of the USSR and the GDR in Syria. So you see how detailed they were informed at the highest level. Tamhle mikrofon. Takže už tady vidím pár lidí. Já se ještě zeptám, I will ask myself, how you then judge the role of Moscow on one hand and the satellites? Or let's say specifically Moscow and the Czech Republic, or Czechoslovakia at that time. Have there been orders from Moscow to do this or do that, or has it been really autonomous
within some kind of broader pool, but not really coordinated and directed from the center. It is sure that the political strategic directives came from the Soviets. This is no doubt. It is not clear how they divided the work. Say, you are responsible for the Carlos, you are responsible for the Popular Front. It seems, according to the documents that we see, that every intelligence and security service acted according to their own interests. And besides that, there was a cooperation, we see in these documents, meetings and exchange of information between three or four intelligence services when there is movement or operations that involved several countries, from the Bulgarians to the Czech and from the Hungarians to the others. The most active were clearly the East Germans. They were the most active. By the way, not only in this field, also in the field of espionage, they were most. It was KGB was involved. I know that one of my colleagues, which is a very important judge now in pension, which, by the way, was responsible for the investigation in France of all these attacks in France, which are related to other countries. He visited several countries and received information. He debriefed officers that were active and received documents. And I know that he received also documents from the KGB archives, new documents. He will publish a book probably the next weeks, and we'll see if there's new things that he discovered. Tak já si myslím, že určitě, já jsem nezmínil, že v roce 1979 a později v polovině 80. let byly dvě mezinárodní vlastně setkání, které byly pochopitelně formálně vedené sovětskou KGB, ale jinak to za ně odpracovali všechny to místní služby, kde precizovali pozici východního bloku k terorismu. Jsou z toho zachovány dokonce záznamy těch projevů, bohužel to jsou záznamy teda už redigované, takže tam nenajdeme některé niance, které tam možná padly, ale kde z toho jednoznačně všichni, východní Němci, Bulhaři, Čechoslováci, museli identifikovat sovětskou pozici. Když si přečtete ten proslov toho zástupce sovětské KGB, myslím, že to byl náměstek předsedy KGB, tak z toho vyplývá, že terorismus je totálně imperialistická záležitost a že je nutné proti němu bojovat všemi prostředky, protože to není nic, co by bylo v souladu s komunistickou politikou. Jinými slovy, i tam oni vlastně zastírali, že jsou schopni některé vysoké představitele třeba palestinského terorismu řídit jako agenty a evidentně tím ovlivňovat, aby ty cíle nebyly cíly sovětskými. Jo, například ti příslušníci při těch prověrkách v roce 90 uvedli, že informovali sovětskou KGB, když byly informace o tom, že by měly být útoky na cíle v Sýrii, kde se stavěl nějaký konglomerát, který byl sovětský, nebo dokonce útok na sovětského velvyslance v Sýrii. Takže to všechno byly věci, které oni chtěli vědět a generálně to pochopitelně věděli, že dokonce nemůžou bez Sovětu nějak rozhodnout, ale nechtěli rozhodnout špatně. Toho se báli, té zodpovědnosti, kdyby rozhodli špatně a kdyby se něco prostě stalo. An interesting case is the Romanian case, because you know that the policy of Ceausescu was quite independent from the Soviet Union, although many researchers consider that he was actually working in coordination with them. But he is the only one which decided to recruit specifically Carlos for some assassinations for his own political reasons. First of all, to assassinate General Pacepa, the highest intelligence officer, not only from Romania, but from Eastern Europe, which deserted to the United States. And there were several attempts. He paid $1 million. By the way, Carlos did not execute the mission and did not give back the money. And he put the bomb for the against the Romanian department of the Radio Free Europe, but who was killed there was a Czechoslovak, by the way, a Czechoslovak reporter or speaker at the Radio Free Europe. Tak prosím, představte se a jednoduchá. Jiří Santo, LKA, Lisi. Já budu mít čtyři takový krátký jenom informace a jeden dotaz na pana Karmona.
První věc, my se tady bavíme o tom terorismu vlastně z té první dekády, nebo jak bychom to řekli, těch 70. 80. let. A vlastně končíme většinou u té hrůzy těch sestřelených letadel nad Lockerbie, případně odpálených někde na arabském území. Neměli bychom zapomínat, nebo měli bychom si uvědomovat, že mimo jiné taky došlo k únosu lodi Achille Lauro, která se měla potopit, pokud by nevyšlo to, co chtělo, a tam měla na palubě kolem 5000 lidí se vším všudy. Takže to je jedna věc, a to je de facto víc lidí, než je potom únos na World Trade Centrum. To je jedna věc. Druhá věc, nezmínili jsme se tady na politický orgán, respektive pokus ho etablovat v těchto letech, a to je takzvané hnutí nezúčastněných zemí. Velmi často vedené Indonésii, ale ještě častěji Jugoslávii, a na poli tohoto hnutí se taky velmi často pracovalo ve spolupráci s různými organizacemi, o kterých jsme se tady bavili. A poslední dotaz já mám, abych tady nerozvíjel příliš dlouhé. Pane Karmone, už se ví, kdo nad Libijskou pouští sestřelil soukromé letadlo Jásira Arafata, aby ten jako jediný přežil a vylezl z pouště živej v 80. letech? I don't see what is the link between the hijacking of Achille Lauro, Italian ship in Alexandria. I know very well this affair, which was organized by a group of the PLO called Abu El Abbas, but with the knowledge of Yasser Arafat at that time, and produced a crisis between Egypt and United States, Italy, the United States, and so on. So I don't understand exactly why you mentioned it. But the issue of the plane that crashed, it was an accident. Nobody, he had luck, baraka, how do you call it in Arabic? He was lucky. He had a shock, but he survived, and this is a fact. This was not an assassination attempt, unfortunately. Tak, prosím. Hello, my name is Jana Ridvanova. I would like to ask Mr. Karmon. You talked about the times of Cold War, so I would like to shift the light or ask you about the policies of Israel during this time. And you were speaking about the bad outcomes and of these politics which you described. So I would like to ask you about the good outcomes or policies which Israel and United States were waging during this time in terms of supporting dictatorships in Africa, for example, Mobutu Sese Seko, whose personal guards Israelis trained, or in Latin America, for example, in Guatemala, where even the major Otto Perez Molina, who was one of the militants of the regime, already then openly spoke about the importance of having the arms from United States and Israel. And you know, these people were murdering, it was practically genocide of Mayans and many others. There were chopping off people's heads, mass killings of villagers, women. Let's go to the question. Well, Mr. asked for questions and also was commenting. I cannot. You can be brief. Yeah, because you have already spoken more than he did. Since I know that this is not very well known facts. And go back to the topic. Okay. Yeah, I'm talking about the topic of Cold War policies. No. The topic is communist support for terrorist organizations. That's the topic. That's the topic of the research, and that's why we are here, and that's why most of the people are here. So this is supposed to be democratic discussion, no? Or you don't support democratic discussion? So I cannot have a. No, we will relate to it. First, be short as the others. I think. Let's go to the topic.
back, and the topic is communist like support of terrorism. Well, I would like comparison of policies of Israel in these times. Okay, and fine. And I'm describing okay. What I mean, because I know people don't know about okay. this mainly in question. This country. Let's go to Ely Karmon and let him answering the question. Israel supported international terrorism. That's your question. Well, dictatorships and fascist regimes in Latin America, which committed genocide. Sorry, that's a different issue. The topic is terrorism. The issue of... Well, it's a state terrorism. Sorry, I already respond to you. Want us to be clear. Mr. Karmon will respond. Please give the microphone back that the others can ask. The issue of selling weapons to other countries, including dictatorial regimes, okay? Dictatorial regimes. We don't speak about terrorism. We speak about the issue to whom you sell weapons. All the democratic regimes sold weapons to Saudi Arabia, to Argentina of the dictators, and this was not support to terrorism, okay? This was support, first of all, for their own industry, and then to support allies. This was not support to terrorism. Israel supported two national liberation movements, the Kurdish movement in the 70s and the South Sudanese movement of animists and Christians in South Sudan, also in the 70s. This that Israel supported. But not for terrorist activities, for guerrilla activities. The supplies of arms is not state terrorism. Okay, next, please. Tamhle zatím pan. Dobrý den, jmenuji se Dušan Stuchlík, jsem novinář, jsem byl policista. Let's go, let's listen to the Já bych rád debatu vrátil na území České republiky nebo Československa. Od pana Žáčka jsme se tedy dozvěděli, že lidé z okolí Karlose se tedy v zastávce u Brna nevzdělávali nebo necvičili. Přesto víme, že zařízení v zastávce u Brna fungovalo a někdo se tam vzdělával a cvičil. Takže by mě zajímalo informace a vědomosti obou pánů o tom, kdo z Blízkého východu se v zastávce cvičil. Protože podle mých osobních výzkumů a kontaktu s bývalými instruktory ze zastávky u Brna, opravdu tam frekventanti kurzu z Blízkého východu byli. Děkuju. Tak určitě to máte pravdu. Bylo to zařízení nejprve výukové pracoviště 10. správy, která byla zaměřena vnitřního nepřítele. Posléze se to stalo pracovištěm pro zahraniční studenty Vysoké školy Sboru národní bezpečnosti po vzniku této vysoké školy. A na základě dohod, které byly dohody mezi federálním ministerstvem vnitra a partnerem, tam mohly být cvičeni v jakoby řádných kurzech, které samozřejmě byly utajovány. Státní bezpečnost třeba se snažila využít těch frekventantů, že některé z nich jako verbovala a tak dále, tak tam třeba procházeli těmi kurzy příslušníci té sjednocené bezpečnostní služby OOP, ale také zaměstnanci vlastně tajné služby například Etiopie a tak dále. Pokud mohu uvést nějaké čísla, tak v zastávce u Brna oficiálně na základě dohody, kterou zjevně Palestinci platili, tak studovalo minimálně 134 studentů, a to státobezpečnostní problematiky typu ochranka, sledovačka, šifranti. Já nevylučuju, že třeba někdo z té ochranky, já se rád chvata, prošel těmito kurzy. Podle mě dostupných informací, tak čtyřletým studiem fakulty státní bezpečnosti, to znamená první fakulty Vysoké školy sportovní bezpečnosti, prošli jenom 4 palestinští studenti. Tady bych vám mohl vypočíst potom, kolik vlastně LPO dostala, PLO, pardon, dostala, já nevím, samopalů Škorpion, dalších samopalů šifrového materiálu. A v roce 89 taková rarita dokonce měla být na základě dohody dodána za 390 tisíc korun kabina K, to znamená kabina, která měla izolovat nebo znemožnit možnost odposlechu. Tak to asi tak.
Prosím. Thank you for coming, sir. I would like to ask how it can be claimed that the Palestinians are actually the inventors of the terrorism, while the first resolution from 47-181 was initialized by the US and Britain and France and other countries on concerns because of the rise of the Israeli terrorism. It was the Israeli terrorism which has escalated the conflict, which has led to the first resolution. So why are we like presenting as terrorism is being learned from Palestinians? Thank you. Okay, thank you. Well, I haven't seen that many planes being bombed by Israelis, but I please. I want to understand which kind of terrorism you refer to. You speak about before the independence of Israel. You speak before the independence of Israel, yes? Yes, he speaks about before the independence two of organizations, Israel. Yes. There are two organizations which used terrorism against the British after their activists were tortured and executed. Lehi and Etzel. The Agana, which was the main group that fought against the British presence, and right after that became the Israeli defense forces, they did not use terrorism. They used sometimes guerrilla. In the moment when the British began to oppose the formation of the Israeli state, but they did not use as terrorism, besides as the group of Lehi and Etzel did it. For instance, they assassinated four British policemen, which were personally involved in torturing Jewish arrested people, if you want, were involved in torturing them. This was the revenge. And the attack on the King David Hotel, which, by the way, was a mistake in the sense that the intention was not to kill so many people, but there was a series of events that produced this huge amount of casualties against the headquarters of the British Army in Israel, or that time in Palestine. Tak, máme ještě. Dobrý den, děkuji. Já jsem Valentín Plzák z Demokratického klubu, mimo jiné. A měl bych dotaz právě na pana profesora Karmona. Jeho odpověď byla zajímavá, nicméně, když zmínil, že se jednalo o podporu, že se nejednalo o podporu terorismu, nýbrž o prodej zbraní, tak by mě zajímalo, jako, jestli je to tak podle něho zásadní rozdíl, protože pokud nějakému státu, který prostě provádí hromadné deportace, střílení svých vlastních obyvatel, prodáváte zbraně, tak to je zásadní a nezbytná podmínka pro to, aby takovou asi z hlediska mezinárodního společenství zavržení hodnou politiku dělal. Já se domnívám, že jestliže poskytujete teroristům peníze, úkryt, anebo jim jenom prodáváte zbraně, že to není tak zásadní rozdíl, aby tam byl prostě, by tam nebyl důvod pro toto zavrhovat. Navíc předřečnice tady řekla, že členové gardy, myslím prezidenta Mobutu, a pokud jsem správně poslouchal, že měli výcvik v Izraeli. Má tedy vaše odpověď znamenat, že to není pravda? Mě by náš názor za to samozřejmě zajímal. Tak, dobrý, děkuji. Už jste položil dotaz, je to zcela jasné. Já bych prosil rozlišovat mezi jednotlivými organizacemi a mezi státy. Je to důležité, když jsme tady na půdě akademické instituce, je to důležité rozlišování, jestli někdo dělá, spolupracuje, podporuje, prodává zbraně státům a mezinárodně uznaným státům, a nebo jestli se jedná o podporu jednotlivých
mezinárodně neuznaných, bez mezinárodně právní subjektivity organizací v tomto kontextu teroristických organizací. Rozlišujeme tento zásadní rozdíl. Tento zásadní rozdíl se nám hodí pro pochopení toho, jak svět funguje, jak svět fungoval, jak fungují současné konflikty a jak případně budou fungovat ty budoucí. But Ely, please, your response. Again, there is a different level of discussion here. If you want to speak about the morality of states selling weapons, okay. Tell me what you think about the Russians, for instance, now selling weapons to the Syrian regime. Are you asking the Russians in their conferences about this? When they killed already 500,000 people, okay? Israel has not sell weapons specifically in order that the government will destroy or massacre their population. And in many cases, Israel stopped, by the way. There is a law in Israel. There is a special department in the Ministry of Defense which gives the authorization to sell such kind of weapons. And I can tell you that this committee, which is an interministerial committee under the umbrella of the Minister of Defense, many times changes decisions of the past or does not approve selling weapons to countries that are considered to be not respecting humanitarian law. Okay? And I can tell you that this committee is very effective because the Israeli, I would say, export system is quite complicated because, unfortunately, we are very technologically developed, and we must be aware where these weapons are going. I don't say that it doesn't happen that they go to wrong hands, but this commission has the role to stop selling of weapons to countries which are considered to be to have an immoral or non-humanitarian policy. No, mimochodem, kdybychom to vrátili na českou půdu, tak daleko více československých zbraní zabilo daleko více lidí na Blízkém východě než těch izraelských, a to o několik řádů. Tady dotaz, já vemu dva dotazy teď najednou. Tady vy, co máte mikrofon, prosím. Dobrý den, jmenuji se Vojtěch Bílý, jsem ředitelem jedné obecně prospěšné společnosti. Já bych se rád zeptal, jaká je současná strategie Ruska? Jak moc se změnila ta politika od dob Sovětského svazu k dnešním dním právě vůči těm teroristickým organizacím a jakým způsobem se to třeba projevuje právě v současném konfliktu v Sýrii a Iráku? Děkuju. Děkuji a ještě tamhle vemu rovnou dotaz zezadu, protože budeme muset pomalu končit. Náš čas se, naše hodina a půl v zásadě už byla přesažena a budeme se blížit dvou hodinám, prosím. My question is, how has the Western world developed a strategy against these supports, and is there a strategy against these supports, and does it work right now? I did not hear the... Okay, two questions. One is, what the Russians are doing these days, and if you can comment on that. And the other one is what the Western world developed as a strategy to counter the terrorism, the support of terrorism. This is not linked to Russia. Again, I didn't know. What mechanisms the Western world developed regarding protection from the support of the terrorist organizations? And let's go back to the topic which we have discussed, the original topic here. First of all, about Russia. Russia is threatened especially by radical, I would say, a blend of nationalistic and jihadist groups, mainly clearly Muslims, which attack interests of Russia, but also which in some region, like in Dagestan, in Chechnya, and even in Tatarstan, which is an autonomous republic, they try to become independent from Russia. And we know how Russia reacted to these attempts in the 90s, first under
President mainly and the President Putin, then Prime Minister, who decided that the best way to do it was to erase Grozny completely and to install a regime by a Chechen, which, by the way, is using Islam in order to advance its his grip on the country. And if you look today in what happens in Syria, it is exactly the same policy. The policy of destroying entire cities, like today Aleppo and Idlib in northern Syria, is exactly the same. By the way, the Syrian regime began before it, but does not have the same means like the Russian Air Force. So unfortunately, Russia has problems of terrorism. We know that there were horrendous cases of terrorism, for instance, in the theater in Moscow or in the Beslan school, where terrorists took 350 children as hostages, 1,000, but 350 were killed. But look to the how they reacted in the case of the Moscow attack. They succeeded in killing all the 40 terrorists and women terrorists with a special gas attack, but they forgot to give to their own doctors the formula how to serve, help revive those innocent people, which were also practically killed, or some of them survived, by the way, did not receive the vaccine, which could save their lives. So you see, the Russian policy is not so far from the Soviet policy today, at least. As to counter-terrorist measures, the issue of the counter-terrorism activity in the 70s and 80s, especially I speak about Western Europe, because Western Europe was attacked by Palestinian and Arab organizations, and some Armenian organizations, but mainly Palestinian Arabs, time and again. And many citizens of these countries were attacked, although in many cases Israeli and Jewish targets were attacked, but the victims were local people. As I gave as an example, from the beginning, the Western states or regimes or governments did not challenge this kind of terrorism, mainly for political reasons, mainly of their relations with the Arab countries. They were afraid to enter in conflict with the Arab countries. As a result of this, by the way, especially after the attack in the Olympics of Munich, when it became clear that all the terrorists arrested during the 70s, all were liberated by the Germans, the French, the British, the Italians, and then Israel began to target, to assassinate those leaders. One, by the way, survived, Abu Daoud, which was received here in Czechoslovakia, who was also received in Poland, and in Poland he almost was killed because they were involved in this kind of attacks, and the Israeli government could not accept that the Western governments arrested these people and 3 weeks later liberated them without any trial, with any consequences. Because this perpetrated, one of the problems is that this kind of behavior, counter-terrorist policy, if you can call it policy, perpetrated more and more terrorist attacks. Jestli můžu, já bych propojil tu otázku na kontinuitu ruské politiky nebo využívání mocenských institucí s tím naším tématem. Domnívám se, že pochopitelně po pádu Sovětského svazu, po rozpadu Sovětského svazu, ruská bezpečnostní komunita, pokud tak mohu nazvat, prošla velkou transformací. Dokonce řadu materiálů, což samozřejmě sovětské éry nebylo obvykle, publikovala, kdy prováděla jistou sebereflexi více či méně pravdivě, a řadu údajů o činnosti bezpečnostních složek dokonce i oslavně prezentovala, ale netýkalo se to moc otázek Blízkého východu a netýkalo se to moc otázek penetrace nebo vypořádávání se s mezinárodním terorismem. Dokonce bych řekl, že v tom transformačním období šéfové těch bezpečnostních složek byly osoby, které se byly
vlastně jako Primakov například, které byly vyloženě odborníky na ten Blízký východ. Jaksi velký problém asi stejně jako v dalších oblastech nastal tím, když vlastně Mitrochin ve Velké Británii vydal nebo zveřejnil své zápisky, které byly opisy originálních svazků první zprávy z doby stěhování v polovině 70. let, kde popisuje z části i působení, a to i agenturní působení KGB nebo první hlavní zprávy KGB rozvědky na Blízkém východě, včetně teroristických skupin. A myslím si, že v tomto smyslu tady ta kontinuita na rozdíl od jiných oblastí prostě byla zachována a byť už dnes ti teroristé třeba z konce 80. let nejsou aktivní nebo funkční, dneska už ten vývoj v této oblasti byl obrovský a těch garnitur se vyměnilo z různých důvodů, včetně i těch bojů a jejich úmrtí v různých těch bojích, tak ty garnitury už jsou dneska jinde, nicméně myslím si, že ještě v 90. letech mohla stejně jako jiné zpravodajské služby sovětská rozvědka navazovat právě na ta léta, o kterých se bavíme a která nás dneska zajímají. Dobře. Dámy a pánové, jestli je ještě poslední dotaz, tak prosím, poslední dotaz. Dobrý den, Martin Barabáš, Armáda ČR. Já bych se jenom chtěl zeptat, a už tady kolega zmínil zastávku Brna, kde probíhal výcvik. Já bych se chtěl zeptat, jestli existovalo v té době něco podobného, jako my teďkon v rámci NATO vysíláme určitý mentorský týmy do míst, kde se provádí nějaké operace. Jestli v té době existovalo něco podobného, co Česká státní bezpečnost nebo armáda v té době poskytovala východnímu bloku nebo zemím, které byly podporované východním blokem. A další takový jenom malinký podotaz, jestli tahle ta aura jakoby toho, že Česká republika nebo Československo fungovalo jako logistický zázemí pro tyhle organizace, jestli nás do téhle doby chrání před nějakým útokem nebo naše vojáky, jestli tahle ta aura jakoby jim pomáhá, protože přiznejme si, že útoky na český vojáky, byť působí v Afghánistánu, působili v Iráku, působí v Mali, tak jsou velmi marginální. Děkuji. Tak já bych začal zase v západní odborné literatuře z různých důvodů, pravděpodobně od defektorů z Československa nebo východního bloku, se tvrdí, že třeba byly výcvikové tábory. Jeden je zmiňován například u Karlových Varů v souvislosti s italskými teroristy i z Brigády Rosse a tak. Tam je otázka, zase, než bych prošel veškeré materiály, ale ani kolegové, kteří se tím tématem zabývali, tak neuvedli žádnou informaci, která by to potvrdila. Na druhou stranu nemůžeme vyloučit, že tam třeba by nebyl vojenský prostor, nemůžeme vyloučit ani to, že sovětské orgány mohly na našem území někoho cvičit a prostě to jsou věci mimo pravomoc a mimo naše, řekl bych, archivy. Zastávka byla jaksi originálním pracovištěm, ale obdobným, jako měl celý východní blok. Nemyslím si, že by tady bylo něco takového, co by se dalo přirovnat výcviku našich vojáků například do Afghánistánu, byť tady ty speciální jednotky navazují na činnost speciálních jednotek ČSLA, které byly cvičeny a možná i někde operativně nasazeny. Druhá věc, druhou otázku. Počkejte, ještě k té první otázce, ale ano. Ta otázka je jako směřovala taky k tomu, jestli českoslovenští nebo jiní východní experti trénovali teroristické organizace v jiných zemích. A teď nemluvím o vojenských poradcích, kteří jeli dělat vojenské poradce u armád jiných zemí, ale jestli jsou nějaké příklady poradců přímo fungujících v místních výcvikových táborech. Já jsem vycházel i ve své přednášce ponejvíce z materiálu kontrarozvědky, čili jakoby vnitřní státní bezpečnosti. Ty materiály, které by svědčily, že rozvědka, například ty experti, když možná bývalí kontrarozvědní odborníci byli vysláni rozvědkou do zahraničí, tak ty jsou pravděpodobně dneska ještě uzavřené, nebo jsem na ně nenarazil. Ty materiály obrovské množství, to jsou desítky milionů stránek. Co mohu uvést v této oblasti, ale asi to nebude úplně odpověď na vaši otázku, tak státní bezpečnost nebo rozvědka konkrétně se podílela, já nevím, na budování kubánského aparátu omezeně, ale také na budování dvou nebo tří státobezpečnostních aparátů v Africe. Jedno je v Guineji, další je v Mali a třetí stát se teďka nepamatuju.
V Angole byla nějaká mise, která možná uváděla toto, ale tam dokonce naši rozvědčíci opravdu nalinkovali, namalovali podobu ministerstva státní bezpečnosti, například Mali, která dneska má nějakou relaci na naše aktivity, a dokonce v Guineji stavěli, pokud se nepletu, stavěli naši experti civilní vězení, které se stalo jedním největších gulagů, tak jak je to označováno v Africe. Čili spíš bych to viděl tímhle směrem, kdy to bylo součást teda národního osvobozeneckého, nebo jak se to dodnes, jak si říká, z 50. 60. let, ale asi se to nedá úplně přeřadit k tomu, čili nějaké si přenášení naší praxe, nebo sovětské praxe do Afriky, ale nedá se úplně spojit s terorismem. Nevím o tom, že bychom měli někoho v zahraničí, myslím si, že v tomhle směru byli jednoznačně aktivnější východní Němci, kteří například měli velkou expozitoru v Jemenu, a která vlastně se participovala na tom výcviku těch teroristů, kteří se cvičili v okolí Adenu, a východní Němci prostě jim viděli do kuchyně. Tam jsme třeba tak aktivními nebyli, nebo to zatím ještě není známo. No. Tak ještě for this question. We must differentiate between military training and training for terrorism. Okay? On the level of military training, Soviet Union and several communist countries, Eastern communist countries, gave very important support to the Palestinian organization, especially after the PLO, the Palestinian Liberation Organization, which is an umbrella organization and included various 7 to 12 organizations, but mainly Fatah and the Popular Front for the Liberation of Palestine, and also the Democratic Popular Front, because it was considered Marxist-Leninist. They had an army. The PLO had an army called the Palestinian Liberation Army, which had some 4 or 5 regiments. These regiments were not fighting guerrilla against Israel. They were part of the Arab armies. There was a regiment in Jordan. There was a regiment in Lebanon. There was a regiment in the Egyptian army. So when there was an occasion, for instance, during the October Yom Kippur War, a regiment of Palestinians fought on the side of the Egyptians, and the regiment of the Palestinians fought on the side of the Syrians. These kind of troops were trained also in the Soviet Union as military, okay? There was also a level of preparing them on the intelligence work. You know that courses in intelligence give also some learning about clandestine activity. So people which had already a military preparation, so they know very well how to use explosives, because they will learn in the, as a company of explosives for a regiment, okay? Who had also some preparation in intelligence work, so in clandestine work. This became the cadres of the terrorist branch of the various organizations. But they were not prepared especially specifically for this by the Russians or the Soviets or by the Germans or by the Czechs. And the second question, 3 sentences. Já to uvedu na příkladu. Já jsem mluvil v roce 1990 s jedním bývalým příslušníkem státní bezpečnosti a zrovna vybouchla nějaká výbušnina v Budapešti, jestli si to vzpomínáte. Tady jsme měli vnitřní věci na Staroměstské náměstí a někde u nějakého, na Praze 6, tuším, že to bylo v Ržbánu, ale toto byl výbuch, který on komentoval, je porušena ta dohoda nepsaná, kdy evidentně arabské organizace teroristické již východní Evropu nevnímají jako to území, kde mohou mezi těmi útoky fungovat a být jakýmsi týlu a být jakýmsi závětří. Čili on to takto formuloval, já jsem, co si pamatuju, to nikdy s tím nespojoval, protože v médiích se neobjevila informace, že by tam mělo nějakou relaci na teroristické aktivity nebo přechozí infrastrukturu činnosti, infrastruktury teroristické, a on to takhle bral. Na druhou stranu faktem je, že zatím
aspoň v 90. letech nebyly nějaké přímé útoky ve střední a východní Evropě, a když to byly, tak byly motivovány trochu něčím jiným, ale samozřejmě pochopitelně, jak se měnil politický vývoj, my jsme vstupovali například do NATO, vytvářely se jiné bezpečnostní záruky pro Českou republiku, kdybychom mluvili jenom o nás, tak to mění to paradigma a ti pohrobci těch tehdejších teroristů tu situaci mohou vnímat jinak a nic nepřivolávajme do budoucna. Takže dámy a pánové, já vám děkuji. Dnešní téma bylo, a znovu opakuji, komunistická podpora teroristických organizací, zejména s ohledem na to, co se našlo a co je v českých nebo bývalých tedy československých archivech. Já vás zvu všechny na další diskuze a debaty, ale zejména vás zvu tehdy, pokud máte zájem o to téma, o kterém diskutujeme. Pokud máte jiné zájmy a jiná témata, tak máte jiná fóra, kde můžete vystoupit a kam můžete zajít, ať už jste z jakýchkoliv hnutí a, nebo z jakýchkoliv jiných pohnůdek. Je to ztráta vašeho času i ztráta tedy času našeho. V příští středu se budeme, příští čtvrtek, pardon, se budeme věnovat migraci, hranicím a bezpečnosti v evropském kontextu, zejména v česko-německém a česko-bavorském kontextu, a to je tady naší jedné z těch nejdelších a nejbližších tedy hranic. O týden později to budou volby ve Spojených státech po tom, co budou s největší pravděpodobností a doufejme známy už jasné výsledky, že tam nedojde žádnému přešlapování a žádným patům. Takže pokud máte zájem o tato témata, tak vás tady samozřejmě uvítáme a budeme rádi, když dorazíte. Jinak děkuju samozřejmě Elimu za to, že přijel z Izraele tady přednášet nejenom na CEVRO dnes, ale že tady přednášeli včera, že měl celou řadu dalších diskuzí a debat, že tu absolvoval. Pavlovi děkuji za tu prezentaci a pevně doufám, že ta kniha brzy vyjde v nějaké ucelené podobě a že to bude znamenat doplnění jakéhosi střípku do té mozaiky, z které se můžeme poučit, co se týká historie, co se týká vlastní historie, ale zároveň třeba nám může být určitý vodítkem v současnosti a v budoucnosti. Mějte se pěkně, naschledanou.